Tiář, pondělí, pod kobercem našli Etiona, úterý, čekárna na Kožním, pak bar, středa, déšť, co už chtít ode dne třetího, čtvrtek, prezidentova žena posílá muže pro obar, pátek, tajné zasedání rady polobohů, sobota, za městem zlevněli salám a matrace, neděle, zamyšleně hledět na oblohu. Pondělí. Zase do práce. Žhne srpen. Městem vodí cizí dámy, naši v rukách psíčky, ušlechtilé rodem. Kaštany v parku chtěli by být sami, už unavené. Týden před porodem. Po špičkách tančí poplechové střeše holub a tluče spálenými křídly. A hromos vody jako hroty bydlí trčí a hrozí, ubodáme dnešek. Neubodají, dál se bude valet si až do šera a zítra bude další, jen o den starší, v o den starší peci. Těhotné slunce se těžka měří kroky, na fresky stezky, do děr v cestách tér. V láhvi dne zbyly jen dva dlouhý roky, tak by, ať ten den není dezertér. Popovídat si s ovečkama a pávem, aby neutek. Neptat se noci, si tu sama, nebát se rozpít zármutek. A do oveček, jako když se střelí, utekli, i pás zakřičel a pláš. Sílu se modlit šetříš na neděli a klid se nechce. Misky jedně chvach. Černé soky. Když vyšlo půlnoční slunce té noci, lidé odloukli holemi z bodci, našli ho v poli za čističkou, bylo jak krvavý igelit. O zlých znameních mluvili staré ženy, zatímco mladé otvírali nohy, vojáci zkoušeli nové zbraně v utajení, děti si za domem hráli na zlé bohy. Jsou černé mlýny, které drtí, co jim dodá, a jsou i černé pece. I černý chleb a smrdí smrtí. Jíme ho. Přece. Do soumraku mrká železniční přejezd, měsíc před další tuši nezi to kránu. Skřípe mezi zuby tyhle houby nejezd. Zbírala je holka, která už je v pánu. Tady já nezůstanu. A kde je? Zvonce jako ovce, závory jak kati. Ale to jen v polích, minou se dva vlaky, jeden bude cípat, však ona se vrátí, druhý bude mlčet, jako mlčí máky. Bude to všelijaký. A dá ti. Taková helloumínka. Ale tak hellou, naliju ti vína. Říjen je v koncích, nebo se tak tváří. Ztrácí se mezi věci v ulicích. Slyšel jsi, co si cvaklo v kalendáři, spoušť, klika, vchází listopad, jak mniš, tichý mniš. Zhrdá nabídnutou židlí, stojí a mlčí, keká pohledem, venku si děti hrají se strašidly, jak to mi velcí dávno nesvenem. Ale tak hellou, naliju ti vína, nebude čistý, to už myslím víš. Zůstala ve mně nevybouchlá mina. Vítej a hledej. Ložnice, či spíš. To je ještě poměrně aktuální tání, vánoční 2010. Město je plné černé vody, přinese z křtitelnic a střech. Člun luny bloudí, hledá břeh, dál se to střídá z kony, z rody. Dál se to střídá světla, tmy a dny a noci, saze, zlato a sníh a sůl a bláto. A koho budeme střídat my? Město je plné černé vody, narodí se dnes, nenarodí, a zda tu vodu přejde. Dál se to střídá šaty jména. Je zlatá brána otevřená? A komu hlava sejde? No, po Silvestrovská 2. ledna. Zvedáme se ze dna. Opodále leží bedna s šampaňským. Co je to za rok, že v něm chybí jedna? Co je to za svět? Jaká kampaň? S kým?
zase rok bolest, ale když já nevím koho, proč, jestli něco vím, jen tolik, že nic není, jak se jeví, a že nic není. Nic z toho, nic s tím. Pokud jste dávali pozor, tak to je vlastně z roku 2009. Tam opravdu žádná jednička v roku nehrozila. V roku 2011 už tak netýká.